Já jsem Aslanex. Já jsem Ender. A my jsme dopraváčtí inženýři. Oba máme vystudovanou fakultu dopravní ČVUT. To je vlastně vtip na druhou, protože to zní příšerně, ale je to pravda. A proto naše dopravní diskuze právě začíná. Dneska si budeme povídat o rušení vlakvedoucích. Jihomoravský kraj se totiž definitivně rozhodl, že od prosince nebudou ve vlacích jezdit žádný vlakvedoucí, průvodčí ani stevardi a celá ta obsluha vlaku zbyde na strojvedoucím a celé odbavení zbyde na samotným cestujícím. Týká se to osobních, příměstských a regionálních vlaků v celém kraji. A proti tomuto opatření se okamžitě vzedmuly velké protesty jednak odboru, ale také samotných strojvedoucích, na které přijde poměrně hodně zodpovědnosti. Například budou muset sledovat před objezdem, jestli všichni cestující nastoupili, jestli se dobře zavřeli dveře. A co teprve, když dojde k nějaké mimořádnosti, bude ještě větší problém. To zní teda zajímavě. Já mám ale takový pocit, že přesně tuto zodpovědnost, kterou si popsal, tak už mají dneska řidiče autobusu. Musí sledovat, jak fungují zastávky, musí sledovat cestující, někdy musí dokonce i poradit, když se porouchá autobus, je to na nich, nebo se musí zavolat o pomoc. No, ale přece řídit vlak je mnohem náročnější. Ten vlak je těžší. A co teprve ty všechny návěstidla a návěstí na ty železnici? To není jenom červená, zelená, žlutá. To je hodně zajímavý argument. Myslím si, že možná lepší srovnání je mezi tramvají a autobusem, kde je to řízení taky tímhle tím způsobem podobný. A je samozřejmě pravda, že ten stroj je náročnější. Ale zároveň není pravda, že by to samotné řízení bylo náročnější, protože třeba v tom vlaku a v té tramvaji vás ta trať sama vede, takže člověk vůbec nemusí řešit volant. O řezení se už vůbec nebavím, to prostě všechno jede samo. Takže ve skutečnosti ta samotná činnost je možná třeba těžší na naučení a těžší na přípravu, možná těžší v případě poruch, ale rozhodně není těžší během toho, co se to děje. Nehledě na to, že teda, když jsme se tady bavili o dveřích a o pomoci cestujících, tak tohle většinou probíhá ve zastávkách, kde ten vlak stojí a není to nic těžkého, prostě vedoucího. No dobře, tak řekněme, že tedy strojvedoucí bohužel jako nechtějí víc práce, což asi jako je docela častý, ale pak tady máme argument odboru, které naopak docela oprávněně protestují proti rušení stovek pracovních míst na té železnici. A jako to si myslím, že stojí za uvážení. Tak to je rozhodně hodně zvláštní námitka. Česká republika, nebo celá střední Evropa, přece teďka nežije v situaci, kdy by byla jakákoliv nezaměstnanost. To znamená, že jakýkoliv člověk, co aspoň něco základního umí, tak přece sežene práci jakoliv. A ono dělat vlak vedoucího není jako úplně základní práce. Člověk musí komunikovat, musí být odolný vůči stresu, musí se umět naučit nějaký pravidla. Takže tyhle ty tři zkušenosti, pokud člověk prokazatelně umí tím, že dělá vlak vedoucího, tak si sežene práci úplně kdekoliv. Ať v dopravě, může třeba přejít na strojvedoucího nebo do nějakého mechanika, nebo prostě v nějakém jiném oboru, kde se komunikuje s lidma, něco se prodává, nebo tak. No, a teď si vezmi, že vlastně, jak se říkal o tom jiném oboru, tak třeba končí taky hodně hospod. Ale to je vlastně docela podobná situace. Třeba, protože když budu mít nějakou hospodu, a teď třeba mě tam nebudou chodit lidi, protože prostě přestanou chodit, přestože mu personál je dobrý, tak asi nebudu to živit z nějakého jiného svého podnikání, jenom abych ty lidi nemusel vyhodit. A když třeba se rozhodnu, že si pořídím nějaký automat, udělám z toho samoobsluhu a nechám si jenom kuchaře, tak vlastně taky nebudu prostě přemýšlet o tom, abych zaměstnal ty ostatní vyhozený šišníky, protože to by se mě ta investice jednak nevyplatila, jednak by byl pořád v tom mínusu. Takže vlastně asi to dává smysl ten krok toho kraje. Jako by se dneska nedělo v hospodách, nebo třeba ve fast foodech, že si tam najímají roboty, že jo? Automatický pokladny, čím samozřejmě dochází k tomu, že
mají menší počet pokladníků a nikoho to netrápí, ne? No, to, jo, to asi dává smysl. To, co mě vlastně přijde nejzajímavější na tohle, a upozorňuji na to rád ve všech otázkách dopravních, je to, že v dopravě přece nemáme neomezený rozpočty. A každý nějaký rozhodnutí dopravní, kvalitativní prostě, ať už ušetřit, nebo naopak do něčeho investovat, se samozřejmě musí promítnout i někde jinde. A tohle to není žádnou výjimku. To znamená, že zrušení vlak vedoucích docela určitě ušetří hodně nákladů na tu železniční dopravu. Který můžou věnovat třeba do posílení spojů. No to je. Nebo do posílení kvality, jo. Prostě dneska hodně se jede na to, aby byly kvalitní vozidla, jo. Klimatizace a tak. To stojí peníze a můžeme na to jako šetřit tím, že bude třeba všude reklama, no. Nebo tím, že ušetříme spoje, nebo tím, že ušetříme tenhle ten personál, který vlastně je docela zbytný a dneska ty činnosti není zase tak těžké. Je pravda, že dřív byly hluboči třeba v tramvajích. To jako mimozřejmě existovalo. To pořád je to dneska jinak úplně. No a pak máme třeba Švýcarsko, kde žádný vlak vedoucí nejsou ani na kapacitních městských linkách, kde jezdí patrový jednotky, který ani jako nemají takový vybavení jako to, co si koupili v Moravský kraj. A pokud vím, tak tam nedochází nějakým mnoha případům zraněných nebo mrtvých cestujících, protože například ty střípli dveře nebo něco takového, ale vedoucí si toho nevšimnou. To což je další zajímavá otázka, když už jsme probrali strojvedoucí a odbory, tak že bychom si mohli taky přiznat, že nějakým poškozeným týhle otázce rušení vlaky vedoucích by mohli být cestující. To by vlastně jako, jo, cestující se to asi dotkne, protože teďka jim pak už jim nikdo neporadí s tím, jakou si mají třeba koupit jízdenku, rovnou jim dá revizor pokutu, že jo. A ani jim nikdo nepomůže třeba s přípojem, nebo v případě prostě nějak, když nebudou vědět třeba nikde vystoupit, nebo něco takového. Jenže držíme si zase ten příklad třeba městských autobusů. Tam už tuhle situaci máme. No, tam jim taky nikdo nepomáhá. Tam jim nikdo nepomáhá. A jako není to ideální, samozřejmě, že jim nikdo nepomáhá. Není to ideální, že často nevědí, jaký se koupit lístek. No, dobře, ale cestující jsou na to ve vlacích zvyklí. Mm-hmm. A potřebujou to. Já si právě myslím, že je pravda, že tímhle tím zrušením vlak vedoucích jako dojde pro cestující k nějakému snížení komfortu. Je to jako pravda samozřejmě mít vždycky nějakého zaměstnance, který ti pomůže, je vždycky jako nejpříjemnější pro toho člověka. Ale zároveň, co se tím děje, je, že se tím jako na tenhle ten problém upozorní, že se děje všude. A že se naopak tím otevírá příležitost tohleto obecně řešit. To znamená, že pokud by se stalo, že mají cestující hodně problémy s tarifem, že si třeba neumí koupit jízdenku, tak tenhle problém tady byl už dneska. Byl právě v těch autobusech a jenom ve vlacích nebyl. Naopak to, co bude teďka novýho, je, že se ten problém bude řešit globálně v rámci toho celého systému a měl by to prospět vlastně všem cestujícím dohromady a nejenom těm pár, kteří jedou vlakem. Takhle, to dává smysl, že vlastně doteď jsme tyhle ty problémy dokázali řešit právě jenom těch vlaků. A pokud zavedeme lepší infolinky, lepší dispečing, tak budeme schopni to řešit i v autobusech a jinde. To je dobrý. Ale pak je třeba otázka, kterou namítají domní cestující, a to je bezpečnost nebo chování nějakých problematických individuí ve vlacích. A to přece taky řešil ten vlak vedoucí, nebo mohl řešit ten vlak vedoucí, mohl někoho otázat. No, ale jako dělat se to ráno nějak moc často. No určitě, a už jenom to, že tam ten člověk je, tak přece si nedovolí to individuum tam třeba klastat a obtěžovat ostatní, protože vidí toho vlak vedoucí. A neděje se to dneska třeba v pražském metru, kde nemáme žádnou obsluhu. Tak občas tam třeba, no to často tam je nějaký bezdomovec, třeba takhle v zimě, tam jako jezdí, že jo. Zkusit ráno metrem každým druhém. Tak i tohle to je samozřejmě otázka na tom, která by se jako měla obecně řešit, a to je třeba o tom, že ten kraj bude zavádět víc revizorů a může to celý jako
počívat víc na důvěře těch cestujících, kteří budou vědět, že se může stát, že tam přijde revizor, takže by se měli chopit hezky vůči ostatní. Ale není to o tom, že musíme kontrolovat v každém spoji. Ale když jsem třeba žena, slabá bytost, kterou tam jako na ní zaujímavý bude obtěžovat nějaký podnapilý starší pán, který s ní bude chtít něco, tak co ona má chudák dělat, když nemůže zavolat pomoc toho jako vedoucího? Ty ostatní cestující jsou většinou dostejní k takovýmto situacím. Já nevím, co tě na to má přijít. No, jako to je přece strašný. A nebo si myslíš, že to není reálná obala? No. Ten, co mi já to řekne, že jen derepnem. Jako já si nemůžu přece odpovídat sám. To nevím, to jsem neříkal, tohle otázka. Já vím, protože jsme se trošku dostali do otázek, který jsem improvizoval. Ale je to otázka, na kterou jsme narazili taky během diskuzí o tomhle tom problému. A já si osobně myslím, že vlastně to nejsou zase tak častý případy, který zároveň musíme řešit nejenom v dopravě, musíme řešit vlastně ve veškerém veřejném prostoru. Existují na to prostě jednak samozřejmě policie, jednak prostě si můžeme zaplatit nějaké ochranky v případech, kde třeba se to děje častěji, jsou zmiňované prostě nějaké oblasti, třeba prostě z vyloučené lokality, kde žije větší procento nepřizpůsobivých, a tam určitě dává smysl už to, aby si dopravce nebo kraj objednal nějakou bezpečnostní službu, která sama o sobě tohle se dokáže řešit, a že to jsou mnohem efektivnější případy. A tam jsem vlastně možná chtěl tu otázku dovít, že my pokud už víme o tom, že je někdy zvýšená pravděpodobnost výskytu něčeho takového, třeba bychom řekli nějaký večerní spoje a podobně, tak můžeme v těchto spojích mnohem častěji nasadit třeba ty revizory nebo i ty ochránky a budeme to řešit cíleně. A že ten způsob, který je dneska, kdy vlastně plošně všude nasazujeme vlakvedoucí a platíme vlakvedoucí celý den, i tam, kde se z 95% času vůbec nic neděje, tak tím strašně plýtvá peníze, které můžeme použít jinde. No, je taky pravda, že dnešní vlakvedoucí nejsou nějak zázračně cvičený na to, aby si s takovýma situacemi měli poradit. Upřímně řečeno, většinou, když jsem nějakou problematickou situaci viděl a nemusel to být konflikt cestujícím, tak vlakvedoucí se spíš někam schoval a dokonce, co já mám tak informace, tak mnohými dopravci jsou spíš jako instruovaní k tomu, aby primárně chránili sebe, než vstupovali do konfliktu s cestujícím a víceméně ať zavolejí policii, což může udělat každý cestující, který tam je. Takže nemyslím si, že tomu vlakvedoucí pomůže. A ještě jsme hodně podle mě zkrátili tu otázku těch jiných pracovních příležitostí. Protože to si myslím, že je hodně relevantní argument, kdy vlakvedoucí přijdou velkým počtu práce. A my jako vypadáme tak, že nám jich není líto. Či jako, hej, tak prostě něco nejde tak. Ale no, neměli bychom být v tomhle tom jako ohleduplnější, když ty lidi dělají jako zodpovědně dobrou práci, dělají spoustu let. A fakt jako si myslím, že tu dopravu jako nějak zlepšil. Myslím si, že tyhle ty šikovní lidi jsou schopni se uplatnit kdekoliv dál. A to zvlášť, když mají dobrý vzdělání. Nemyslíš, Andere? No, to je hodně dobrá myšlenka. Ale tím si myslím, že se dostáváme na konec dnešního podcastu, protože téma vzdělání pro profese v dopravním provozu budeme řešit ve filozofickém okýnku, které si můžete pustit na Forendors. forendors.cz/metrobus.cz. Link najdete v popisku nebo na našich sítích. A už teďka tam vysíláme naše filozofické okýnko s tématem co studovat na dopraváka. Na provozního dopraváka i na vyššího dopraváka třeba, jako jsme my. Ale víc nás teď budou zajímat vedoucí, vlakvedoucí a lidi, kteří s ním od těchto profesí. Kam se má ubírat, aby se z něj stal dobrý dopravák? Ideální nápad, pokud si do takovýhle provozní pozice
jít. Ale vlastně ta představa, že to dělám 40 let každý den, je to už vlastně tak dobrý ne? Mě vlastně ničem neinspiruješ a mě to všechno nebude zajímat. Já jsem se třeba naučil programovat během střední školy jako jedno z náhodných jako zkušeností, který mám.